Servus a vítejte. Myslel jsem si, že mě potkalo štěstí. K nám přišla Kaťa a hledala útočiště. Jo, štěstí mě potkalo, to je fakt, ale řeklo uhni a šlo dál. Proto teď musíme přežít dva dalších několik desítek dní. Respektive dvě desítky dní. No, to bude kurva velká výzva a já si nejsem jistý, jestli tuhle výzvu zvládnu. Máme teda 24. den. Tady asi není co řešit. Jasný, ten vytáhl spoustu věcí. Moment. Jo, feeling much better. Jasný, budeme na něj dohlížet. Tak, hele, běž si lehnout, kámo. Ty seš unavenej, ty si celou noc smakal. Ty seš depresi a máš kocoviny. Hele, v klidu. Tak, co tady můžeme udělat? Nějaký léky, jídlo. Ty vole, jídlo máme. Jídlo máme, hej kámo. Ty vole, to není úplně dobrý. To není úplně dobrý. Depresi. No, chvilku počkáme. Chvilku počkáme. Woundy. Ty vole, zraněnej, hladovej. Hele, to je dobré. Jak jsme na tom s vodou? 9. To by šlo, udělám teda, hele kámo, pojď sem. Zkusíme, počkat, tady to ještě můžu. Jo, tady to už nemůžu vylepšit. Tohle, poslední, co můžu vylepšit. Akorát nevím, jestli se mi to teďko v tuhle chvíli bude hodit. A počkej kámo, pojď se podívat. Pardon. Tak, máme tady ještě ty bylinky. Jo, to je vlastně z toho z moonshineu. To znamená, z toho chlastu udělám pure alkohol, který teďko v tuhle chvíli nepotřebuji. Jo, počkat, já potřebuji ten mixer, abych mohl... Jasný, už tomu rozumím. Už tomu rozumím, pojď se podívat, kámo. Já potřebuji vlastně ten mixer. Jasný, takže potřebujeme ještě 4 součástky. Jo, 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 už si vzpomínám. Už si... Někdo udeří. Hej, kámo, dáš mi 4 součástky, nedáš, vole, já ti nedám taky. Já ti nedám, ty vole, ty vydři duchu, vole. Tak se jdem podívat, co nabízí, přece jenom, kouknem se, co nabízíš, kámo, tak, jo, naše věci, aha, tak, hele, kámo, ty ve, ty nemáš to, co potřebuju, vole, ty ve, obvaz by se mohl hodit, co bych ti za to dal, tabák, jasný, tak, nějaký bylinky, dám ti skleničky, děláš, no tak to hovno, vypadni. To jdi do prdele, ty vole, takovýhle. Já chci jednu. Tak počkej, takže tabák ti dám, protože to je takový jako permanentní pokušení. Ale dám ti cukřík. A dám ti... No tak to hovno. Ale víš co, kámo. Víš co, kámo. Nezajímá mě to. Díky, měj se, vole. Jo, jasný, já vím, že budu litovat toho, ale... Teď je teď. Stačí, nebo litovat toho budu pozdějiš. Tyve, ty jsi zraněný, kámo, já jsem potřeboval do prdele. Tohle. Jap. Ale dej tam. Z 36. Počkat. Exit. Jak seš na tom? Ty vole, tady budu lítat. Hej, kámo. Jo, aha, počkej, pojď sem, kámo. Pošli ho dál, teda pošli ho pryč. Díky. Nechci, měj se, kámo. Ty vlastně myslel, že jsem tě poslal pryč. No, nevadí. Hele, podíváme se, kolik tady potřebuju dřeva, kolik tady potřebuju komponentů. Aby jsme teda zvolili... Počkej, 40, 20, pipi. No a ono je to asi úplně jedno. Takže uděláme jídlo. Hele, Pavlíku, bude jídlo, bude bašta. Tak. Ale stačí, tady vezmem tohle, vole, jasný.
máme víš tak čtyři tyhle a víš tak pro někoho ještě konzervu, takže v pohodě. Počkej, kámo, ty jsi nehlídal? No, naštěstí, asi ne, ty vole. Nevadí. Tak, Pavlíku. Ty jsi taky lehce zraněnej, do prdele. To není úplně dobrý, kámo. To není úplně dobrý. Jak to, že jsi zraněnej, vole, neserte mi, kurva. Hej, vole, kam jdeš, vole? Ne, zapomeň na to, pojď se najíst, vole, ser mě. Tak. Hele, Pavlíku, ty prostě stačí. Konec spánku, kámo. Konec spánku, pojď si tady s ním. Počkej, kámo. Počkej, tak, pokecáš si s ním, ty vole. Jasný, pokecej si, pak se najez. Pavlík se může jít vyspat, teda ne, Pavlík. Roman. Roman se může jít vyspat. Hele, to zvládnem, brácho. To zvládnem. Já vím, že je to těžký. Poslouchej mě, já vím, že je to těžký, ale nemůžeš to vzdát. Romane. Víš, že tady nejsi sám, že v tom nejsi sám. Jo, jen... Nemyslím, že to zvládneme. Nezvládneme, když to vzdáš. Back from the brink, what? OK, myslím, že jsem ho zbavil deprese. Jo, hele, běž si lehnout, kámo. Ty seš, máš ještě tak trošku depresi, vole. Tak, ty si vem jídlo. No, si půjdeš taky spát, kámo. Tak, jo, to je, to stačí. Hele, víš co, počkej, pojď sem. Musíte ležet oba dva, abych mohl přeskočit den. Tak, hele, Pavlíku, ty se z toho dost... Teda, Pavlíku, Romane. Ty se z toho dostaneš, kámo. Ty se z toho dostaneš, vole, tak. Hangover, se super. Ale dostal jsem, snad teda jsem ho dostal zpátky, aspoň trošku na dvoru. Tak, hele, kámo, ne, počkej, ty budeš hlídat, vole. Ty budeš hlídat a ty jdeš na procházku. Potřebuju, počkej, kde to tady bylo? Kde to tady bylo? Ghost, nechci. Port, taky nechci, ty vole, ale... Hej, já jsem asi úplně slepej. Tohle je... Place, počkat, ty vole, jsem fakt asi úplně slepej, ty vole. Locoft, ale jdu sem. Jasný, jdeme sem. Ale... Warehouse, Old Town, Central Square Hotel. To je kostel. Short School. Ale když tady někde byla? Nebo nebyla? To je fuk, vole, jebat. Já nevím, já jsem asi úplně idiot. Ale měl jsem za to, že tam byla nemocnice. Nebo něco takového. No, to nevadí. Nevadí. Tak, kámo. Pojď se tady rozhrabat. Pojď to tady rozhrabat, kámo. Protože potřebuju prostě obvaz. Jasný, berem všechno. Hej, kámo. Já tady nemám co vyměnit. Hej, můžu nějakým způsobem dolů? Jak se dostanu dál? My legs went numb. Jo. Počkat, tady něco je. Jo, jdeme dolů. Tyhle, tady jsou zase ty... Do prdele, já jsem si nevzal zase žádnou pilku. Nothing work. No, fuck. No nic, doufám, že... Tady musí být určitě krysa, tam nikdo nestojí. This area... Oh, fuck. Sorry, kámo, sorry. Aha. Tak jako jediný, co... Hele, já můžu sem ještě, jo. Počkat, tady se podíváme na něco zase. Je tady značka na zdi. A několik slov. Here, zde leží Roxy. Nejlepší pes na světě. OK, dobrá. Tak, something must be blocking
it from the other side. Do prdele, můžu vyskočit tady nahoru? Jop, jop, jop. A tady to bude taky blokovat něco, ne? Nebude, no vydá. Že tady mi ty vole zase nepustí, že ne? Tady mi to dál... Byl jsem... To prdele! To vypadá, že... Asi nikdo... Ty vole! Jo, hele, pojď se... Nic? Co? Jak nic, vole? Ty vole, tohle je blbý. Tohle je blbý, kámo. Hele, v klídku, vole, v klídku, vole. Hej, to si děláš! Tak, jdeme dolů. To vypadá, že někdo tady bude. Někdo tady... Aha! Počkej, tady teda nic není. Tak co to bylo? Do prdele, vole! OK, hele, vezmeme tohle. Tyhle tady ty... Hej, kámo! To není úplně dobrý. I need to sit down for a while. Jo, sedni si, kámo. Tak, ale... Já potřebuju počkat. Jak tady mám možnost? Tohle sem. Jestli jako tady není lepší, tyvo, než se přehrabovat tady v tom. Ale víš co, kámo, pojď sem. Když tak pro tohle se vrátíme, kámo. Pro tohle se vrátíme. Je potřeba nějakým způsobem prozkoumat tady. OK. Já potřebuji nějakou... Hej, děláte si srandu, tady prostě nic není, ty vole! A kurva. A kurva. Já jsem to... No, tak to jsem píčo. Tak to jsem idiot. I need to get... Jasný, hele. Vem si, nadechej se čerstvého vzduchu, jak chceš. Jak moc potřebuji. A kurva. On jde a do prdele, a do prdele, a do prdele. A do prdele. Oh, hello, don't be afraid. Fuj. Dobrý, tak jo, kámo. Ty pičo, on má zbraň! Ale vypadá to, že nám nechce ublížit. Protože tohle by asi ty vole už jako zlomilo, jak Romana... Tak mě, vole. Ty píčo, vole, to není možný. Hej, takových... No, to je ono. Ty vole, jenom jednu, ale jednu součást. Prdele, vole, let's see. Maybe this. OK, uvidím. Ty ve, tady to se ale dostanu tak akorát do prdele, takže na to seru, vole. Tak, tady vypadá, že nic. V tom případě jdeme dolů. Tady to vypadá, že taky nic, takže jdeme sem dolů. Jo, jako, tady jsem měl fakt jako nahnáno. Protože... Hele, tady to vypadá, že... Hele, tohle prostě chci. Tyve, jak jsem na tom časově, tyve, 3 hodiny, tak na to seru, vole, na to seru. Hej, tyve, já jsem chtěl nějakou medicínu, vole. Jop! Berem všechno. Jo, hele, tady jsem to dal a tady jsem dal pár. Tyhle, to není dobrý. To není dobrý. Já budu potřebovat ty vole, počkej, 4 hodiny, že jo? Ne, do pěti hodin, že jo, to je. Tyhle, to nestihnu. Já to prostě nestihnu. I should get back. OK, hele, seru na to. Seru na to, jdeme zpátky. Nemá to cenu. Nemá to smysl. Prostě odsud vypadnem. Jo, dobrý, můžeš jít tudy. OK, sice jsem nenašel to, co bych si představoval, že jsem chtěl najít, ale máme pár součástek. Kdyby, nebo takhle, i kdyby, ne i kdyby, ono to zkusím, samozřejmě, že jo, zkusím to dokončit, ale počkat, moment. Dobrý. Ugly looking, oh, do prdele, to ne. Hej, kámo, já jsem si měl vzít do píči, ty vole. Počkat, já potřebuju.
My mons are killing me, I have the rest. OK, tak. Já potřebuju tady using some herbs, ne. Table. Ne, tak tohleto. Grow, jasný, termor, tak to je super, to je fakt super, kurva. To je v prdeli, kámo. Ej, běž si dát odpočinek, kámo. A já potřebuju... Rumbling. Co je Rumbling, vole? Já potřebuju obchodníka, vole. Potřebuju fakt obchodníka. Ne, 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 ne. Hele, na kouření se vyser, vole. Já teď potřebuju... Počkat, slightly. Takhle, já jsem jenom hladovej. Jak seš na tom ty, kámo? Hladovej. Recovering. Depressed. Tak to je super, ty vole. Hele, pokecáme si, dáme mu tady... Počkat, co je tohleto? Co je tohleto? Ne, tam je... Jo, tohleto jsou ty... Medic... but they can... Jo, OK. Takže já ti dám tady medicamentózní léčbu, kámo. Protože seš, i když slightly, jenom lehce, tyhle, tam jako... Jo, ha, to prdele. Slightly sick. Počkat, slightly wound. Aha. Ty kráso, tohle bude blbý, tohle bude hodně blbý, kurva. Ale uděláme si... Ale ne, do píče, já jsem chtěl, hele, zpátky, lehni si zpátky. Jo, jo, jo. Do prčic. Ne, počkej, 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 kámo. Hej, ty vole, jestli nic neneseš, ty smraďochu. Ty vole, jsem chtěl toho obchodníka do prdele. Hello. Tak, si pokecáme. Please, help me bury my husband. Můj manžel je mrtvý. Killed by an artillery shell. Zabitý, teď nevím, jestli tohle je ta odštěpná, nebo ten... z tříštivýho granátu. There was nothing I could do. Nebylo nic, co bych mohla udělat. Jediné, co můžu udělat teď, je dát mu nebo udělat mu pohřeb. The snipers are known for firing at mourners, so it might be. Mohlo by to být nebezpečné, ale potřebuju to udělat. Jasný, pomůžem ti. Thank you. Děkuji, zaslouží si. Takže já to skončím, protože tady není co řešit. Ty budeš spát, kámo. Ty prostě nejdeš prostě vůbec nikam, kámo. Ale... super. Ne! Počkat. And is still completely drunk. Je pořád ožralý. Roman krvácí. Vypadá to, že to nezval. A do prdele, jo, tak něco mi ukradli. Pavel pomohl, jasný. A her gratitude by sharing some food. OK, nějaký jídlo. Someone tried to rob us. Jasný, tak jo, někdo nám... Hej, kámo! Počkat, tohleto já nepotřebuju. Já potřebuju... Very tired. OK, hele, běž si lehnout. Nebo ne, nechat si lehnout. Já potřebuju prostě toho. A nebo víš co, běž si lehnout, kámo. Tak, ty seš ale hodně špatně na tom. Oh, fuck. Kráso. Jestli si správně pamatuju, tak letali, si to správně vysluju, to je jedno, ale, nebo letali ty v... Jak se to jmenovalo do píči? Involve... Plague Incorporated Evolved letali bylo smrtelnost. Nebo letality, nebo tak nějak. To znamená, že Roman má smrtelné zranění. A já nemám žádný... Ty vole, můžu zkusit dát tohle, ale to si nemyslím, že pomůže, ty vole. To si nemyslím, že pomůže. A hlavně ty vole, ten doktor, ty vole, jsem taky píčal, vole, já jsem to měl vzít ty dva dny dřív, ty vole. Do prdele! Set, jasný, hele, very, very unavený.
Tak, trošku zraněný, tak to se vyléčíš, ale tohle je hodně špatný. Tohle je hodně špatný a já si myslím, že to nezvládnu. Počkat. Ne, ty stůj. Ne, ty vole, ty tam máš jít, vole. Prdele, vole. Já to musím zkusit, kámo. Já bych potřeboval něco, co můžu nakrmit. Můžu mu dát léky, jeden, druhý, nebo si s ním pokecat. Ale... Hej, kámo, ty máš běžet, vole, neser mě. Aha, ty asi tak ty vole, vypadá to, že dneska nikdo nepřijde. Tak nic, tak to přeskočíme, vole, já to seru. Ten bude spát. A ty jdeš ale kam? Port. Weapons. Nec, tady. Jasný, jdeme. Šup, ty vole, jsem ale v té škole byl už asi tisíckrát a už tam nic nezbylo. Že ne. Hej, to si... Aha, já jsem idiot. Vždyť měl spát, ty vole, dopít. To není dobrý. Tak to jsem posral, teďkon jsem to posral. Ty vole, myši zasraný, vole, srte mi. Píči, tak to je v prdeli, vole, já jsem měl... Gonna try, cože? Ty vole, tak tohle já nedám asi, vole, to jsem posral. To jsem vážně... Ale víte co, nějakým způsobem to zkusím, ale já si myslím, že jsem v té škole vzal úplně všechno. Já jsem v té škole vzal úplně všechno a asi to nemá smysl nějak tady řešit, protože tady prostě není nic. Počkat, kámo. Zkusíme to takhle. Tyhle, tady fakt nic není, ty vole. Tady fakt nic není. Tyhle, ten je unavený, ty vole, já jsem... OK, uvidíme. Ale já si myslím, že... Návrat bude hodně bolestivý. Tady prostě nic není. Já jsem to vybral úplně všechno a... When it lands. Ale fréři, počkej, já jdu sem. Uvidíme, tak aspoň něco vezmu, jo, protože ale... Ale já vám vezmu jenom jednu jedinou věc, jo, pokud ji samozřejmě najdu. Tohle si nechte teda. Tak, já potřebuju léky. A já si myslím, OK, tak tyhle ty si mě vůbec nevšímají, takže v pohodě. Hele, ne, tohle vám prostě nechám, já potřebuju jenom, jo, tady, jo, to bude ono. Hele, potřebuju léky. Díky. A jdeme domů. Jo, to bylo jediné, co jsem potřeboval. Já vím, že jsem teďko mohl vzít víc, ale... Hele, jsou tady nějaký lidi, který tuhle školu mají jako svůj úkryt. Jo? Nebudu žádným způsobem prostě je omezovat, jo? Jenom potřebuju v tuhle chvíli jednu jedinou věc. A to je obvaz. A další, co potřebuju, nebo další, co musím, tak je doufat, tak je skutečně jenom doufat, že to Roman ještě zvládne. Jo, a že ho budu moct ještě dneska ošetřit. Pokud ne, zůstane na to Pavel sám a
nejsem si úplně jistý, jestli to zvládnu, když jsem sám. Nebo jestli to zvládnu jako samotný jeden civilista v celým velkým úkrytu. Ve válkou zničeným městě. Prosím, ještě ne. Ještě si to zvládnu. Romane, zvládnu si to, kámo. Vydrž to, seš bojovník. Seš trénovaný bojovník. Dobrý, neptejte se. Roman is bleeding. OK, tohle stačí. Maybe we are... OK, hele, v klidu, kámo, v klidu. Hele, teď ho jenom ošetři. Jenom prostě ho ošetři. Ne, není to horší a horší den ode dne, vole. Není to horší, kámo. Není to horší. OK? Exhausted, tyhle, ten je vyčerpaný. OK, hele, kámo. Kámo, ty vstávej, vole. Vstávej, kámo. Tak. A ty doprčit, ty ho ošetřit, jo, jasný. Let me dress that at last. OK, that... OK, takže nějakým způsobem ošetřit. A jde... Hej, kámo, jestli běž lehnout. Ale ty to běž rozchodit nahoru, kámo. Very hungry. OK, hele. Vykun! To jsou čuráci. Jak seš na tom, ty vole, s jídlem? Ty ve taky very hungry, vole. Hele, víš co? Ne, já to nechám takhle. V tuhle chvíli... Počkej, kámo, počkej. Hele, v klidu, jasný. Dojdi si prostě spát. Tak, teďkon si potřeba vyřešit to trošku jinak. OK? Trošku jinak. Jo, tenhle je smrtelně zraněný, ale je nějakým způsobem ošetřený. Jo? Tyve, teď se mi to kurva... Hele, sorry, vole. Sorry, prostě já tam nejdu a tenhle tam taky nejde, takže máš smůlu, kámo. Nikdo tady není, vole. Když... Hele, kámo, nebo počkej. Hele, vstávej. OK, já tam zaběhnu. Něco vezmu. Tyve, proč jsem tu postel dával úplně nahoru? Já jsem taky kokot, vole! No nic, to je jedno. To se stává. Hele, kámo. Seš zraněný, já vím, jo? Vím, že to není dobrý. Ale... Potřebujeme další... Dělej, vole, potřebujeme další... Hele, jídlo. Tak. Hej, děláš si prdel, vole, ty nemáš... Tak jdi do prdele, vole, kreténe! Jako kot, vole. Počkat, máš tady nějaký... Jdi do prdele, vole, nemá. Tohle ti dám. Ale ne, vole, počkej, takže dáme ti tady tabáček, to si strč třeba do prdele. Tabák, kafe, ty vole. Tady. Tak. Nůž, no, jdi do prdele, kámo. Počkat. Pure alkohol. No, tak to jdi do háje, kámo. Fajn, OK, tak to dáme takhle, hele, dvě jídla. Díky, kámo. OK, tak. Díky, měj se. A já jdu spát, já, ty vole, ale... Hele, jdeme spát, zkusíme. Ty vole, tak s tím zraněním do píči, ty vole, si úplně jsem jistý, vole. A nebo ne, počkej, ty se běž najíst, kámo. Tebe asi zbudím, vole. Hele, kámo, dáme jim oběma najíst, protože nerad bych, i když možná je možný. Ty co děláš, vole? Ty jsi unavený, ty vole, neser mě. Ty jsi kokot. Let's not lose hope. Jo, nestraťme naději. Tak, vem si jídlo. Ty si běž teda taky lehnout, vole, s tím zraněním, kámo. A ty půjdeš potom spát, no. Tyve, ty jsi úplně vyčerpaný, tyve, tak proč já jsem zase klikl na něj, ty vole, nebo co? Prdele, vole. Tak, nevadí.
Hele, tu plechovku, tak. A jdem. Jdem si lehnout. Uvidím, jak na tom budou v těch 7 nebo kolik. Ty vole, kámo, ty tam vyskočíš, ty vole, jsi úplně unavený, vole, proč nejdeš po schodech radši, ty vole? Ty vole, mákni trošku, ale smutnej, vyčerpaný, lehce zraněný a hladový. Hladovej, smrtelně zraněný, ale zavázaný a ještě se léčí, takže v pohodě a v depresi. Tak, zkusíme to ukončit. A teď. Hele, tenhle je zraněný, takže ten nemůže. A já to udělám takhle, protože velice unavený, takže to nemá smysl. To nemá smysl, jo? It's getting very cold. What? A do prdele. A do prdele. Pavel se cítí o moc lépe. Ale musíme, jasný. A kurva, vole. A kurva. Do prdele, vole. Slightly. Hej, počkat, co je? Hej, kámo! Ty krásu. To je super, ty vole. Tak to je fakt super, vole. No nic, hele, jdeme. Hele, práce ti pomůže. All this, I can handle it. Zapomeň, vole, takovýhle keci vůbec nechci slyšet, vole. Takovýhle keci vůbec nechci slyšet, OK? Materiál. We can melt it into water. Exit, vole, nechci. Tak, tady postavíme sněhuláka. To nám trošku pomůže od deprese určitě. Screw this. It's getting worse. Ne, ne, zapomeň na to, kámo. Zapomeň na to. Prostě postav si sněhuláka. Udělej si andělíčka ve sněhu. Všechno v klidu, kámo. Všechno v klidu. Ale já tady budu muset, ty vole, vytvořit, vymyslet, vole, ten heater, vole. To je v prdeli, vole. To je hodně v prdeli, vole. Jo. Ty vole, jsem přišel, o kolik jsem přišel? O Ariku? Bruno odešel? Katě odešla? A... Roman teďko. Ty kráso. Ale máme 26. den. Což je v podstatě hodně. Dostal jsem se hodně daleko, jo? Dostal jsem se hodně daleko. Bohužel. You're bound to get a cold in this damn chill. Co? A jedno. Tak. Děláme si teda sněhuláčka. Ono mu to pomůže od deprese určitě, protože hrabat se ve sněhu, zapomenout na všechno, právě tím, že si tady skládám I had enough, I can't, co? Tak nic, vole, nebo ne, ne, pokračuj, kámo, tohle musíš zvládnout. Tohle je tvůj úkol pro dnešní den, postavit sněhuláka. Jo, to, že kolem zuří válka a že prostě tady sviští kulky kolem tebe, na tom nic nemění, I'm frozen. OK, takže nic, aha, on je frozen, vole. Takže jdem si vyrobit tady, vole, tohle, ne, tohle, tady. Potřebujeme heater. Zavři, tak. Tak, a potřebujeme heater. Ne rádio, tohle to potřebuji. Tak, to si píš, make it, man. Tak, a umístíme to, pardon, samozřejmě k posteli. Tak, aby jsme teda tady, what good... Dělej, makej na tom, vole, ser mě. I wish I had left the city. Přál bych si, abych opustil město. Jo, teď už je na to, ale... Oh, fuck, minus jeden stupeň. Ty vole, to je v prdeli, kámo. Tak, to je v prdeli, kámo. Ty vole, v depresi. Tohle vůbec nechci slyšet, kámo. Tohle vůbec ani hovno nechci slyšet, vole. Tak, počkat, co teda?
Tohle, já potřebuji termometr. Jo, takhle. Jasný, less fuel. OK, takže potřebuju termometr. Dobrý, ale teď tady dáme... We'd better check if we have something to burn. Vždyť mám, ty vole, neser... Vždyť tady mám spoustu věcí. OK, tak jo, aha, já musím... Já to teda nemůžu dát takhle, vole, protože, vole, tady prostě si někdo vymyslel, že musím sem a vymyslet to takhle, tímhletím způsobem, ty vole. Tak, dáme tady, dejme tomu 5. A, jednu stačí. Zatím teda to je jenom takový pokus, OK. Tak, ale minus 1 stupeň je... Ty vole, co to kurva do prdele, jak to funguje teda to píči, ty vole? Jo, dobrý. Jo, aha, tady máme teda 0 stupňů. We got... Jo, takhle, aha. Jak seš na tom? Depresi. Počkat, zkusíme teda ten termoregulátor a zkusíme tady to vy... Plus 2 stupně. Tyvo, tak to je prdeli, vole. Počkat, kde mám ten termo? Tady potřebuju. Tyvo, 4, já potřebuju na tohleto dopít. Tak to je super. Takže 4. 4 na tohle ne. Takže 4 na tohle, 4 na tohle. A 4 ještě tam. Takže... Potřebuju... Tyvo, jsem... Jo, 6. Ještě 6 potřebuju. OK, tak tady ale nedám asi nic. Pilku. Potřeboval bych pilku, asi ne. Co kdybych si udělal sekeru? Ne. Tak. Jdeme. Asi si jdem lehnout, ne? Co tady já ještě můžu vymyslet? Ty, nějaký jídlo. Jídlo! Jenom hungry. Takže, jdeme spát, kámo. Potřebuju... Počkat, počkej, ne, pojď sem, kámo, pojď sem. Hold this. V klidu, kámo, jo? V klidu. Ještě jsi to nevzdal. Ještě to prostě nemůžeš vzdát. Nesmíš to vzdát, kámo. Tohle je electric parts. OK, já bych věděl jenom, kam mám jít potom, jo? Takže pojď zpátky. Dáš si tady... Máš tady nějaký topení, takže v klidu. Vyspi se, prospi se, za chvilku je stejně tě někam pošlu. Tak. Co my tady máme? Léky. A tyhle dvě věci, jinak jako v podstatě... Jo, aha, já tady, tyvo, to, co ještě není vidět, tyvo. Tak to je prdeli, jo. No nic, hele, kámo, mám dobrý nápad. Mám geniální nápad. A to, že půjdeš někam z warehouse, tyvo, tohle, tak... hele, jdeme do warehouse. S tím, že si beru bouchačku, vole. Jo, mám jí tady, jo? Ne, že na ní jenom kliknu, vole, a... Takže, jdeme na to. Uvidíme, zkusím to. Jo, zkusím to. Nechci... Tak, hele, ty vole, jenže... Jestli... Pozor. Jestli... tohle nezvládnu... To si děláš prdel, ne, vole? Hej, kurva... Ty ve, to není možný... Jo, dobrý. Hleme se, potřebuji na střechu. OK, tak hele, kámo. Počkat. Tady to rozblokuj, vole, abych příště mohl... Hej, vždyť jsem si vzal tu bouchačku, vole, ser mě, vole! Equip. OK, tak, jo, takhle, aha. Exit. Tak, dobrý, super. Tak, co pak je tady napsáno? We have to go find Lena. Musíme najít Lenu. Budeme v marketu každý den. Tak to jsem asi četl už. Nevadí. Tak, jdeme dál. Tak, berem tady něco. Tady ale nemám... No, nevadí. Tady nevím teplotu. Tyhle, tamhle něco. Ale jako nemá smysl nějakým způsobem to
řešit, jestli to vezmu nebo nevezmu, prostě je to něco, co jsem našel. Nebo co jediný, co zatím můžu vzít. Tady, kámo, pojď, to zvládneš, potřebuji elektrický součástky. Potřebujeme elektrický součástky, kámo. A kurva, vole, do prdele. Tak to je v prdeli, beru všechno. Ty vole, on jestli půjde dolů. Ty vole, what the... Oh, fuck me. Počkej, zavři tady, vole. Tohle je hodně blbý. Tohle je kurva blbý. Tohle je to nejhorší, co se mohlo stát do píči. OK, bereme všechno. Tak, ale teďko... Já tam nemůžu jít. Moment. Tyhle, měl jsem prostě za sebou... Ty vole, do prčic, kámo! Vypadni! Jdi už do prdele, vole. To bude stát jako kokot, vole. Tak to je v prdeli. Tak to je v pytli, ty vole. Tak to jsem posral. Oficiálně je to v prdeli. Má fakt nějakou bouchačku, ale tyhle, to je ale brokovnice, vole. Do píči, to je kokot, vole. Vypadni, ty kreténe! Tyhle, tady nevím, jestli bych jako úplně měl jít, ty vole, i když to vypadá... Jo, dobrý. No, jo, dobrý. Dobrá. Ty vole, tohle bude to nejnebezpečnější, co jsem kdy podniknul, ty vole. Tohle bude fakt to nejnebezpečnější, co jsem kdy podniknul. Ty vole, beru. Ale já potřebuji součástky, ty vole, elektrický. OK. V klídku, ty vole, ten jako s tou brokovnicí, ty vole, se mi vůbec nelíbí, ty vole. A do prdele. Dobrý, v klidu. Jo, počkej. Ty vole, to není úplně dobrý. Ne! A kurva, počkej, ne, počkej! Vypadni! I can't scavenge during combat. Jo, mě je to fuk, vole, prostě vypadni. Kde seš? To jsou čuráci, vole, z toho jsem našel úplný hovno, vole. Prdele. A budu zraněnej, vole, a nemám tu. Nemám obvaz žádnej, no ty vole. Kurva. Tyve, začíná to být horší a horší, ty vole. V klidu, kámo, to zvládneš. To zvládneš, vole. I think, jasný, nějaký achievement, summon, OK. Co nám ukradli? OK, jídlo, 20... Hej, vole, to mohli pobrat do píči, ty vole! To znamená, že museli mít 15... Do prdele, vole, tohleto... To jsou čuráci, vole, to fakt není možný, vole. Do píči. Ale very hungry. Tak asi, ty vole, jo, tady. Jo, pojď si to vzít, kámo. Ale pojď si vzít. This can't go on like that. Tohle nemůže pokračovat takhle. Nakonec nás zabijou. Ale hovno, vole, nezabijou nás, kámo. Tak, připrav.
Počka, tohle to tam dej, tady tu srágoru, to já nepotřebuju, vole. Tak, Mac, připrav to, kámo. Tak, naštěstí, ty vole, naštěstí, vole. Jo, jasný, jdeš se najíst, kámo. Jdeš se najíst, takže v klidu. V klidu. Tak, já teda doufám, jo, já nemám vodu, píči. Tak to je prdel, vole. Protože ty kundy mi ukradli, vole, veškerý, vole, posraný dřevo, ty píčo, vole. Zmrdi, vole. Tak to bude muset, tyhle, to bude muset tady tím způsobem. Takže takhle, jasný, make it, man. Tak. Další útok jako tenhle. A je konec. Ale hovno, když tady ani nebyl, ty vole, do prčic, kámo. Tyhle, naštěstí, nevím, nevím, možná, nebo takhle, je možný. It's fro... Aha. Ty vole, já se s tou poseru. To znamená, vodu potřebuji získat tady odsud. OK, tak. Make. Ale má to smysl, kámo, neser mě, vole. Ještě není konec, kámo. Ještě není konec, počkat. To znamená, že... Jak to funguje? Jakože bych měl... Tak proč jsem teda... Prdele, kámo. Hele, unavenej. Hele, v klídku. Tak. Teď jsem na tom jak, vole. Máme... We can melt it into... A jako... Já vím, vole, vydrž, kámo, potřebuji vodu. It's frozen, I have no melt snow. Hej, počkat, vole, já potřebuju, dopíčit, tak tady, moment. Jo, to je rain, other, počkat, ty vole, do prčic, ale, jak to teda mám udělat, vole, no melcnou mám, vole, do píče, srte mi, kurva, we can melt, počkat, I have my shelter, ale do prčic, několik myšlenek. To bych si mohl taky přečíst, vole. Ale až potom. Ale jak to teda teď tady udělám? Jestli to jako mám dát... Počkat, tady... Tyve, zase tam mám minus dva, vole. Prčic. Tak, možná tady bych to mohl. Jako na tomhle sporáčku. Tady! Jo! Super! Tak, jo, aha, filtr. Aha, tak já potřebuju... Ty vole, do prčic! Já vím, v klidu, tak běhej, kámo, aby se zahřál, ty vole, protože... V tuhle chvíli to nezvládnu, kámo. V tuhle chvíli to nezvládnu. Dělej, kámo. Ty vole, do prčic, takovýhle depresivní myšlenky, vole, a keci, si strč do hajzlu, vole. Pesimistický keci, na to jsem tady já, vole. Ty prostě musíš bojovat dál, vole, kámo. Ty musíš bojovat dál, vole. Já budu ale potřebovat... To je super, ty vole. To znamená... 4. OK, hele, šup, šoupni to tam. Paráda. Jo, super. Tak to stačilo. Dobrý. Paráda, tak, uvař si kam. Ty vole. Hele, vyhám tohle, jasný. Uvaříš si, tady máš dvě jídla, ty vole, takže si dáš, ty vole, dneska se pomějem, kámo. Dneska se pomějem, jo, nepomějem, aha, super, tak si dáš jenom jedno. Nevadí, tak, tady uděláš další, protože potřebujem semhle a zatopit si trošku. Potřebujem si trošku zatopit, kámo. Hele, rovnou to sněz. Ty vole, byl někdo u dveří, asi nebyl někdo u dveří. Tak, hele, šup. Tak, dej tam ty komponenty. Tady, počkat tohle, jo, knížku. Hele, prostě musím to udělat takhle. Ty vole, neser mě, vole. Musíme samozřejmě postavit sněhuláka, protože to jinak nejde. Jinak bych prostě nebyl, hele, kámo. Tak. Máš na to do 8, že jo, tam je konec. To znamená, jsou 3 hodiny do 8, takže... 5 hodin.
Jo, máš na to 5 hodin, kámo, pak si jdeš lehnout. Ty vole, protože tohle nefunguje. Ty vole, já tomu nerozumím, ty vole. Hele, kámo, jaký není tady, vole, smysl? Je tady smysl, ten sněhulák chce žít, vole. Chápeš to? Ten sněhulák bude tvůj kamarád. Trosečník měl Vilzna. Žádný jiný příklad mě nenapadá. Ty, vzhledem k tomu, že jsi zůstal sám, jsi teda tady poslední, který přišel do naší party. Ale zůstal jsi poslední. No, přišel jsi poslední a jako jediný jsi zůstal, kámo. Ty to vzdát nesmíš, vole. OK? Nesmíš to vzdát. Protože jestli to vzdáš, vole, tak je konec. Jako, je konec, vole. Co jako ti mám říct, ty vole? Hele, hladovej, hele, unavený, hele, v depresi, pořád v depresi, ale ten sněhulák tě z té deprese vytáhne. Rozumíš? Když se podíváš na hotového sněhuláka a uvidíš ty uhlíky místo očí, mrkvičku místo nosu a hrnec na hlavě, prostě pak už není žádná jiná možnost být, nebo žádná možnost být v depresi. Chápeš to? Podívej se na to. Tohle si stavil tolik hodin! Vidíš to? To je prostě nádhera. Co myslíš? Tak, pojď si tady za... Hej, já tam mám. Já tam mám. Já jsem dělal... jak se to do prdele jmenuje? Jo, nějaký ten next time. Nic, vole. Tak, kámo. Zkusíme. Jasný, hele, jdeme. Aha, super, ty vole. Hele, já prostě... Ty, já jsem... No, že bych hlídal. Ne, nebudu hlídat. I když, jak jsem na tom teďkonc. Když ono je to jedno, jako do warehouse, ty vole, tady tak nebezpečí, ty vole, airport. Úplně jako, tak tohle mi je k ničemu a tohle mi je taky k ničemu. A sem úplně nemůžu, vole. I když, hele, víte co, já ho dám spát. Sice si takhle vlastně uměle, Pavle, není, necítí, jo, klidná noc, ale necítí se dobře, kámoš. I fear this will not end. Bojím se. OK, hele, takže, kámo, zatop si. Já jsem chtěl zkusit aspoň ty vole prdele. Hele, dáme si pilulky, dáme si nějakou pilulku, tak, dáme si, jasný, dej tam dvě, vole, kámo, tak. Dáme si tady pilulku, na tuhle, teda na tuhle bylinkářskou teďko kašlu. Tak, I hate being it. Nenávidím být nemocný. Jsem... Bojím se, že to skončí špatně. Hele, v klidu, kámo, jo? Zatopíme si. Zatopíme si, kámo. Tak, v klídku. Čekaj, tak to teda je. Termoregulátor potřebu. Ale to bych mohl, ty vole, dát si termoregulátor, ne? To je dobrý nápad. OK, tak nevylepšíme tohle, ale dáme si termoregulátor, protože ten stačí jenom z nějakých součástek. OK, hele, počkej, ne, dej si nejdřív pilule. Dej si pilule. Tak. Tady udělej termoregulátor, kámo. Right, loose. Tak, udělej termoregulátor, kámo, jasný. Vylepši to. Ty vole, zase. Hele, v klidu, jo, ale potřebuješ trošku teplíčka. Takže jsi na medicíně, jasný, ty já doufám, že... Hele, teď by to chtělo... Počkat, co potřebujeme? Ty součástky, já jsem chtěl tady to vylepšit, kurva. Takže potřebuju 6, jo. Právě jsem to spočítal. Tak. A...
Tak, pojď to vylepšit, kámo. Někde u dveří. Někde u dveří. Dobrý, vylepši to. Jasný. Počkej, kámo. Hele, počkej, kámo. Pojď si nejdřív. Jestli bude mít součástky, tak je koupím. Tak bych je koupil, ty vole, z nějakýho... Z nějak... Hele, kámo. Vidíš to? For crying out loud. It's dangerous. Hej, v klidu, kámo. Jasný, podíváme se, co máš. Ty vole, já tady potřebuju jídlo. Jídlo potřebuju. To by se mi mohlo hodit. Tak. Equipment, to si myslím, že nepotřebuju. Taky nepotřebuju. A tohleto... Tak, co máme teda? Jo, tohle nemám. Tyjo, tohle je blbý, ty vole. Počkat. Jasný, hele, dám ti tohle, to já si myslím, že nepoužiju. A myslím si, že... OK, hele, dám ti 5 součástek. OK, tak ty potřebuješ i tohle. OK, hele, takže to dáme takhle. A neměl jsi tam to, ty součástky, elektrokomponenty, takže... Díky a měj se, kámo. Tak, a lehce ne... Proč jsem si... Já jsem blbec, vole. Jseš na tom hungry. Jo, dobrý, takže pojď si vzít tady. Ale najes se, kámo. Nebude na to čas. Tak. Pojď dovylepšit tenhle ten stroječek. A pak si běž lehnout. Pošlu ho ven, to bude teda poslední, co dneska udělám. Ty vole, v klidu, kámo, jo? Tak. Takže na medicíně, lehce nemocnej. No, uvidíme, jak to teda půjde, nepůjde. Ve 0 stupňů, ty vole, to už jako není úplně jako... To už není úplně jako sranda, vole. Tak, hele, běž si lehnout, kámo. Tak, já ale tam nic nemám, že ne? Tam jsem prdeli, vole. Tak, hele, dej tam ještě... Minus... Jak minus 5, vole, do prčic, ty vole, serte mi? Ty vole, to si děláš prdel, vole. Hej, to není... Hej, vole, já fakt nevím. No, já si myslím, že... Ty vole, tohle to umrzne, vole. Tady umrzne. No. I won't see the end. Nevidím konec války. Já taky nekámo, ale... Hele, už seš na nule, což je dobrý, ne? OK, hele, ukončíme to. Tak, hele, jdeš někam půjdeš a já si myslím, že jdu sem. Já jdu prostě sem. Jo, protože tady, v tuhle chvíli... We've been everywhere. Byli jsme všude. OK, to je jedno. Tak. They're lucky to stay in their own house. Jasný, takže štěstí zůstat ve svém vlastním bytě. Jenže, kámo. Hele, tady prostě je to venku. Jo, je to venku. Tohle to není úplně to... Jasný, berem všechno. V tuhle chvíli, ty vole, bych potřeboval dřevo. Hele, teď já jsem na tom opravdu zoufal. Jo, takže jdeme dolů. Já vím. Jo, je to hnusný. Je to špatný. A neměl bych to dělat. Ale já musím. Já nemám na výběr. Buď umřu. No prčic, vole. Won't open. Nejde to otevřít. Prdele. Tak to je v pytli. A co pak máme tady? A kruci, tady je nějaká paní. Nebo pán. Nejedno. Tak. Šup. Jo, co tady můžu vzít? To je ale soukromý majetek.
Já si myslím, že... Čeká to ní. Dobrý. Tak pojďme. Ale zavři tady. Koukneme se sem. Tady bude jídlo určitě. Tady bude určitě jídlo, že jo? Jídlo. A teď jsem oficiálně zrůda. Teď jsem oficiálně zrůda. A black and white picture. Jasný. Černobílý obrázek majitelovi manželky. By burning candles. She passed away, I hope it was before. Že dělala, já nevím, candles, ty bombony. Surrounded. Nevím, to je jedno. Dičí. Odešla. Doufám, že to bylo před válkou. A ona byla, nebo měla štěstí, že nebyla součástí války. Oh. Oh, kámo, kámo, hej, doprčit, hej, ne, don't go easy on him, hej, počkej, ty kráso, ještě, že jsem fakt jako rychlej běžec, protože ty vole, huuuh, OK, další dny si necháme na příště, uvidím teda, kolik dní bude potřeba ještě přežít, jestli to vůbec zvládnu. Jestli to vůbec zvládnu a jestli teda dojdeme do zdárného konce. Oficiálně jsem se stal zrůdou, ukradl jsem jídlo lidem, ale oni ukradli jídlo mě. To jsou ale vymrdaný dopí. OK. Hele, běž si lehnout, kámo, anebo ne. Já to tady rovnou ukončím, protože tady není potřeba, jo, tohle prostě není potřeba nějakým způsobem řešit, takže jo, takhle to skončilo pro dnešek. Máme tady nějakých 30, tyhle, teď jsem 30, no to je jedno, i když počkat, já bych se mohl podívat, kolik máme dní, ty vole. Abych si to 30... Já jsem asi 31. Jo, 31 dní za sebou. Musíme přežít ještě, dejme tomu 14. Pokud teda platí to, co jsem našel a pokud se nějakým způsobem nemění, hele, dobrý, to by šlo ještě líp. No, uvidíme. V každém případě na to se podíváme zítra. Teda zítra, prostě v další epizodě a uvidíme, jak to tady bude pokračovat, jestli se nějakým způsobem ty dny, které je potřeba projít, mění nebo nemění, v závislosti na tom, kdy a jak chodí noví vlastně civilisti nebo ne, uvidíme. Takže, díky, že jste se podívali, v podstatě díky za všechno, mějte se a u příští epizody, servus!